Takže ahoj, vítám vás z dnešního videjka a chtěl bych vás uvítat u nové série, kterou bych rád dělal častěji, ale sám to bohužel nejde, tak uvidíme. A jedná se to o čištění základen s klukama v Ghost Recon, buď Breakpoint nebo Wildlands, možná jináčí hry. Nicméně, jestli se vám videjko líbilo, nezapomeňte opravdu dát like a odběr a popřípadě mi napište dolů do komentáře, co si o tom myslíte, co byste zlepšili při tom čištění té základny, anebo co se vám fakt líbilo, co se vám nelíbilo a tak dále, tak dále. Všechno si přečtu, pokusím se všechno zareagovat, odpovědět, užijte si zbytek videa. Že bych zůstal tady? Našel si nějaký sniper spot? No. To je dobrá základna, ale... Už jsme ho jednou dělali, Tomo. Co? Tu základnu. Však jo, ty degeš. Hledám generátor. Můžeme to tady odsaď prozkoumat tak nějak a... To je dobrá bouřka. Vidím dva cíle na heliportu. Tři, ne čtyři. Jo, nevím odkud se tam vynořili. Takže čtyři cíle na heliportu. A zbytek je zalezli mezi těma barákama, no. Ale kde má ten generátor v šulíně? Možná tady? Nejspíš. Koukám, nevidím. 791 metrů. Wait. Let me see, já se to podívám. Oh fuck. Že no, to je vlastně tichý letoun, vůbec nedělá žádný zvuk. Co to lítá, ty vole, tady? To jsem já. To obrovský, jo. Tady teďka háže vlastně, skenuje oblast a máme označený ty nepřátelé. A jo. Tady nemají ten genošu. Hustý. To je pro mě úplně novinka tady to, že jo. To je masakra. A to zmizí za chvíli, ne? Jo. Takže jde nás... ...taržetu v základně. No, 12. Dáme si už 4 na tomtom. Tak mám se jich postupně zbavovat. Ještě ne, počkej na hradu. OK, chlapci, uděláme to takhle. Necháme odletět UAVčko. Děkujeme za vaši podporu. Nicméně... já to vidím následovně. Tady je sniper, o něho se postarám. Tady tyhle ty věcičky a pičovinky nechte na mě. Generátor v základně nenalezen, vypadá to, že tady žádnej není. Asi pomaličku běžte na tu jeho západní stranu. Nechoďte dolů, běžte tady, jak máte tu cestu. Tak dávejte bacha, jestli náhodou pojede nějaká hlídka, tak ať vidíte a pomaličku pojebeme ten helipad, tím bych začal. Vy dva pročistíte ten helipad, já se vám pokusím pomoct na tu dálku. No a potom se pobavíme, co dál. Až budete někde tady jako v těch vyšších místech, kde je to Ačko, tak mi dejte vědět a já něco vyzkouším. Super, jsem dostatečně daleko bez toho, aniž by mě viděli. Dávej si bacha na Ačku, jsou tři cíle po cestě. Tak to označ, Tomo. Počkej, tady to Ačko, tam u něho jsou další dva. Jo, to už je teda váš boj, já už teďka tady ještě najdu nějakou takovou pozičku. Dobroš, chlapci. 200 metrů ode mě. Na té cestě tam.
Dávej si bacha, vrací se. Kdybyste nutně potřebovali, nedělá mi problém změnit pozici, jo, ale komunikujme. Zatím vás nevidím, takže... Počkáme, jestli na něco dáme, nebo jak to chceš. Jo, abych je sundal. Tak... před něma je neoznačený, tak já ho vezmu. Jo. A ty se zkus, tak... A ty si vezmu dám... Bčko a pak si zkusím to Ačko hnedka. Jo, jo, tak na tři, jo. Jo. Raz, dva, tři. Dobrý. V tom, jak počítáš do těch tří, tak nezapomeň, že tam je prodleva mezi mikrofonama, jo. Takže vždycky tak sekundu ještě počkej a pak vystřel. Jo, nebo milisekundu, to je jedno. Ale ty jak řekneš tři, tak teprve to tři jde k němu. Víš, jak to myslím. No a ty už střílíš. A jestli mi teda rozumíš, co tím chci říct. Jo, už nás vidím vidí. Vás, vidím vás, jo jo. Vy mě asi ne, ale... Jak daleko je ten helipad? Jo, my jsme skoro nad ním. Jo. Až budete ready, tak označujte. Ačko, Bčko, Cčko a počkejme, nechme, ať se teda rozmístí. I aktuálně vidím na všechny, kteří jsou označení. Dobroš. Tak já si beru... Někdo z vás si bude muset vzít ještě tam tohoto Ičko, které není označené. A Cčko je v pohybu, tak počkejme. To je furt škatule, škatule. Já si vezmu tak, Ačko. Tak si vezmu tady ty dva, tři, já co jsou tady beru v pohybu. Beru to Ičko neoznačené. Čo je v pohybu teďka. Já beru Bčko. Tak můžem. Na tři, jo? Počkejte, počkejte, oni se hýbou. Tak na tři. Raz, dva, tři. Dobře, dobře, super. Good shot. Ah, super, super. Dál to nevidím, tam jak je to u vás. Mám pocit, že to tam bylo čistý. Ovšem, nejsem si vůbec jistý. Konvoj projíždí kolem základny, ale to by nás nemělo trápit. Za chvíličku už by mimo. Takže můžete se pomaličku sklouznout na ten helipad. Já tam stále mířím, koukám, nikoho nevidím. Počkejme, padáka má? Ne, to by bylo riskantní. Radši fakt tam asi pomalu. Vidím vás. Jeden z těch targetů přežil, je to informátor, plazí se tam na zemi, můžete ho vyslechnout. Já si ho vezmu. Super. Kryu skvělý. Mě teda to hodně řekl. Mám jednoho. Co ti řekl? Řekl mi, že už mi řekl všechno. Tak to je moc nezlata. Tady jsou dva cíle a ještě tady je dron. Já jsem se postaral o dva snipery, kteří tam nějak tak byli. Nemám zatím vizuální kontakt s ničím jiným, co by nějak mohlo ohrozit. No, Ačko je dron. Tady je týpek u toho, v té zahradě. Bacha na něj. Myslím, že bychom mohli jít postupně dolů. Můžeš to rozebrat, ti pokryju. Já si to rozeberu.
Kdybyste chtěli, ještě můžu jednoho drona poslat na průzkum. Dobrý, zatím asi bych nepotřeboval, ne? Já jen říkám, kdybyste chtěli velkého bráchu, není problém. Vidím vás. Ale až se jdete po těch schodech, tak s váma ztratím vizuál. Mm-hmm. Vidíš něco ještě kolem? Na tom náměstí, jestli vidíš? Tam jak je ten velký strom? No, myslím, že jo. Ale slyším tady blízko. Ano, je tam jeden síl, který chodí pořád okolo a druhý mi se ztratil. Jo, další cíl. Ano, Ačko, tady je Bčko. A hele, nalezl na mrtvola. Má jenom podezření teďka. Jo. Prozatím. Tady co se děje? Náčko, vidím. Já vidím na Bčko. A je tady dron. Bčko je dron. Mám střílet nebo ne? Jo, nevím, tam teďka se u něho motají dva droni a jeden už je v pozoru. Nebo začíná blikat jak fízlovi. Jo, jasný. Takže už, zkusíme už, nechat, ať se uklidní. Už je v klidu ten dron, už svítí modře. Ačko ale někam běží. Ale Ačko běží tady, ale a Bčko to vidím. Taky, Bčko v pohybu, běží ke mně. Druhej se s ním střetává a zmizel, on typek se portnul. Brokovnice, zde, bacha na něho. To je Cčko, Cčko je brokovnice. Bčko mám za barákem, nevidím na něho, ale na to Cčko vidím. Na Ačko vidíš Ačko taky? Můžu. Na Ačko vidím, ale to vidí kolega. Vidí, ještě Cčko vidí na Ačko. Můžete je sejmout, hoši. Nikdo okolo by být neměl, aspoň ne podle toho, co vidím já. OK, pálím Ačko. Běží okay. K vám ale Bčko a ještě další kontakt vedle něho se pomalu k vám blíží. Super, okay. Guys down. Bacha, tady je další, drony. Který se blíží. Ten dron, pozor. Jo, jsem zalehlý, nevím co to je. Ten jo, nese lékárničku. Tak to asi bude v pohodě, když nese tu lékárničku. Bacha na Ačko, jestli se jo. Ne. Jo, Ačko. Proletěl kolem mě a dobrý. Ty krávo. Ty vole. Ty snipy jsou tady fakt divný a musím nadměřovat strašně moc, to je úplně nereálný. Somlouvám. To je. Běží k němu Bčko. Ale ono je pod tím, pod tou budovou. Jo. Tebe níž. Já bych se přibližil asi k těm mrtvolám, jak jsme tam. To... Klidně ty mrtvoly můžete schovat, já na vás nějak tak vidím. Jenom nevidím na jeho západ. Bčko, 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 Bčko. Bčko down, good job. A my spíš to je ten dron náš. To zahajkal teďka nějak dron. Já vezmu tady tu jednu mrtvolu, tak mě tady pokryjím. Kryju vás. Tohle bereš? Jo. Co to je? To je dron, střílej. Kde? To je nad ním. Pěkně, jo. Pěkně. Zase čekám, až se můžu pohnout. Dobře, nemůžu. Já vezmu toho druhého fišáka. Jo, uprav mu fasádu taky. Ta hra se začíná bugovat, jak si... Bych to odnesl někam k tomu stromu takhle, jako. Aha. Jsem za tebou. Kryju vás. Tady takhle ho mrsknu sem. Ty piče, co to bylo? Opět jsem přizal toho Freda na záda a opět jsem se objevil někde jinde bez Freda. Jo, ta hra je zabugovaná. Hrozně, no. Dejte mi chviličku. Kamže se odnes, prosím tě. Počkej, ti to hodka ukážu.
zase, to... jsem ho hodil tam za tamto. Táčko, jak je ten objekt, táčko. Jo. To je takovej ten, jak to mám říct, květináč, dejme tomu. Aha. Jo, vidím, vidím. Ty vole. Jsem neschoval asi moc dobře. Tady za ty lavičky se možná tady schovali. Když byli takhle mrzko. Kluci, kde jste? Yes, no. Máčku. Jo, mám tě, mám tě. Počkej, Tome. Můžeš se přestat hýbat na chvilku? Počkej. Jak daleko to od tebe padlo? Před nohy. Plus minus. Musím naměřovat strašně moc. Jo, se budeme spíš infiltrovat. Já jsem i zahrabaný, aha. Já jsem čekal, že nejsem. Nabím. V budově. Mám kontakt s tou paní, se kterou mám mluvit. No jo. Kryjou dveře. Vnitřek vypadá čistý. Tady je to clear. Kurva. Byl splněn. Kože mám jít teďka? Nahoru. A tady je základna. Jdu se přemístit na lepší pozici, abych tam viděl. Jo, tam je za náma nahoře. Tady asi kož. Život se zmizel. Vás. No, já jsem pořád tam, já jsem těch kadu k těm mrtvolům, jsme tam házeli, jo, vidím tě. Tak to asi vyjdám nahoru zase po té cestě, jestli to půjde. A tady bude muset nahoru nějak. To ne, tam to jde zpátky. No, tomuto heliportu by to, myslím, že mohli jít, tam něco viděl, že by to... To trochu ještě obejím. Jo, tady to půjde. Já už tady lezu. 200 metrů od toho, od cíle. Jsi na té cestě nahoře? Skoro jo. Už tady vylezu poslední ten a... Už jsem nahoře. 150 metrů od cíle. Tak počkej tam na mě, tam doběhnu, jsem na té cestě, už tam běžím. Vidím jeden cíl. Druhý cíl. Já mám třetí cíl. To za tebou už. Aha. Tak a to... Počku mám ještě daleko hledem. Jo. Tak nějak mám taky už vizuální kontakt ze základnou. Běžíš nějakého střelovače na střeše, Ardo? Ne. Mám takový zvláštní úhel na určitou část základny, takže úplně nepočítejte, že všechno, co označíte, budu mít zelenou. Na Bčko nevidím, na Ačko vidím, na Cčko... Tak bych se asi přesunul tam, ať máme tak
nějaký výhled trošku bližší. Co je tam, Tome? Náčku, jsem to tam označoval, už to zvizuje. Tady trošku na tu horu vylezem, ať vidíme z vyššího úhla tu základní. Na západní straně toho komplexu je ten, je taková, jak to říct, jejich ta zahrada. Je tam spoustu enemáků a hlídá toto dron, takže buď to bez tady je ještě distanci. Jeden enemák. Drona vidím. A dron? Mám výhled na tu zahradu, jsem troška ještě víš. Tome, ty jsi u mě teďka. Jo. Já jsem přímo za tebou. A jo, zar. A jo. Jo, tady je jeden borec na načku. Tady je borec. Na něho mám výhled, ale oni to furt chodí v kruzích, takže... Asi to asi obejdu zprava. Jo. Kdybyste šli přímo jako dovnitř a trošku jsme se to pokusili pročistit, tak by to asi nebylo na škodu. Beru drona. Juggernaut na schodech. Červenýho auta. Tady je borec. A zatím nestřílej, nevím, jestli tam na něho někdo nebudu má výhled. Střílet. Kluci, já vám to můžu proskenovat. Tady je borec. U toho červeného auta je... jsou tam dva, ale jsou od sebe otočení zády. Ne, jeden už je v pohybu. Opakuju, jeden je v pohybu. Je down, Musa ještě tam ten druhý napravo. Down, good shot. Ale zase jako střel. Drone. A drone je v pohybu. Jo, tady nahoře. Blíží se k vám další, opakuju, tady. Na Ačku nemůžu označit, zase jste nechal označené cíle. Vidím ho. Juggernaut vchází dovnitř. Bacha ten dron, jo? Jo. Tady. Ten dron bych teoreticky možná mohl sestřelit. Ale tak já sezmu sniperku, tak já vystřelím všichni na ten dron. Ne. Tečko odchází pryč od mrtvol. Já bych zničil ten dron, oni začátku budou teď... Dobrý. Drone down. Hezky, jedna stačí na pohodě. Tečko, tak cečku, to tak vypadá. Bacha, cečko je venku, je vpravo. Jde dolů. Vidím. Zkusím ho zlikvidovat na blízko. Mě to vadí. Jsem skoro u něj. Dobrá. Pozor, ví o vás tady tenhle. Jo, Ačko. Mamo. Pěkně. Nice. Jsem v zahradách. U toho bazénu, nebo co to je řeka, nebo co to je bazén. To až to vidím. Tady Juggernaut a druhý týpeček, který vyběh ven. Animaci trošku jako začali podnikat radikální kroky a schovávají se. Já jsem u vchodu toho červeného auta. Oni o tobě prejví. Honzo? Ano? Ty jsi jde, označí svůj pohled. Tak, dobře, já půjdu za tebou. Já to stahuju. Jsem za tebou. Mhm. Tím druhým.
Nám ten Juggernaut a ten byl nějaký případ. Vyšel tady do té levo, do té zahrady to prostě ať víme, jestli to je čisté, nebo tam máme někým počítat. Jsem za tebou hned. Jo. To Ačko, ty vole, to už je někde na těch skalách. Ty vole, kde seš teďka? Okay. Jo, už tě vidím, už tě vidím. Vidím na něj. Hlídka, která mě lovila, už je zneškodněna. Kusím na toho Jagana. Vidím na Cčko, než zajde. Už nevidím. Takže tady sám ten Juggernaut. Vidím i na toho Juggernauta, já mu můžu klidně vzít helmu a zbytek můžete vy. Jo, zkus to. Jo, tak jo. Je down. Yes. Ale Cčko je vevnitř, za chvilku můžu jít ven. Nevadí. Okay, ale... Jak by to vypadá to okolíar do tady toho mostu, to bazénu? To nevidím žádný kontakt, který by vás mohl ohrozit, ale já tu mám stromy, ber na tohle. Jo, koukám na vás, mám na vás oči. Tak se pomaličku budeme filtrovat. Vidím Cčka, vidím na Cčka. A jo, je nějaký nepřítel něho? Ne, čisto. Paš. Budu ke skory. Jdu vrchem. Tady jsem slyšel borce řvát. A to asi u toho helipadu. Máš tam nějaký vizuální kontakt s tím přítelem? Nemám vizuální, jenom slyším. Asi tady bude. Jo, tam je. OK, tady tohle patro vypadá clear. Na kterým jsem. Jo. Na to Ačko vidím. Okay. Já budu postupovat teda do svého patroníž. Mám vzít to Ačko? Počkej, já jsem tam. A je tam někoho? Jestli někoho vidíš? Nevidím na celou místnost, takže netuším. Já se tam jdu podívat. OK. Čekám na tvoje pokyny. Já jsem nad. Prosím? Že jsem nad tou místností. No, můžeš ho vzít, nikoho tady nevidím. Ty vole. To je neprůstřelné, ale letěl mu to nad hlavu poprvé, omlouvám se. To je na to nadměřování ty tady čo? Fuh. Tak. Co se děje? Jsem spadnul. Kde k vám jeden cíl, ale já se o něho za chvíličku postarám. Oblast je čistá, žádní nepřátelé. Povídal jeden borec. Už není mezi náma. Vidím tě, Tome. Rozumím. Ale jak se tady dostanu nahoru, sakra. Se spadnou dolů z toho. To... z té střechy. Jo, už běží správně. Mhm. Okay. Beru informace o tomhle sídlu, teda. Mělo by to být čistý, že? Jo. Yes. Mám pocit, že dole ještě někdo je. Beru dron. Nevidím nikoho. Jisto. To vypadá. Jo. Jo, my to máme konzultovat, vy už jste tu misi vzali. Yes.
Mise splněna, jo? Jo, Super. Dobrá práce, kluci. yes.